Přestože si losa evropského většina z nás spojuje se skandinávskými zeměmi, žije toto majestátní zvíře rovněž na jihu Čech. Příběh losa v české přírodě mířil dlouho ke šťastnému konci, jenže jeho stavy klesají tak dramaticky, že u nás těmto velikánům hrozí vyhubení, dokonce už po druhé. Los evropský fascinoval člověka už od počátku věků. A to nejen pro své chutné maso, ale také pro svoji kůži a mléko, které mělo pověst účinného léku na lidské neduhy. Jenže los je svérázným zvířetem, vyžadujícím osobní prostor. Nežije ve stádech a navíc má specifické potravní požadavky. Pokud mu nejsou zajištěny, zvíře brzy umírá. To vše komplikovalo jeho domestikaci. Neochota losa přizpůsobit se člověku měla brzy za následek, že lidé tímto tvorem začali pohrdat. Podle slavného zoologa Bréma byl los zvířetem líným a neobratným, a to jak tělesně, tak i duševně. Jenže los je v mnoha ohledech zvíře naprosto fenomenální. Po zubrovi je největším evropským suchozemským savcem, dosahujícím váhy až 450 kg. Překvapí tedy, jak tiše a nepozorovaně se dokáže procházet krajinou. Losy jsou dobře vybaveni pro pohyb v mokřadech a v měkké půdě. Jejich nohy mají roztažitelné spárky s velkou našlapovací plochou. Jsou také vynikající plavci. Po odeznění poslední doby ledové byl los jedním z prvních velkých savců, kteří kolonizovali většinu střední Evropy. Velký dopad na jeho populace měly nejen klimatické změny, ale především intenzivní lov a ničení jeho přirozeného prostředí člověkem. Některé prameny uvádějí rok 1570 jako rok ulovení posledního losa na našem území. Před více než půl stoletím však začaly psát losy v českých zemích novou kapitolu. V roce 1957 byl zaznamenán výskyt prvního losa v okolí Ústí nad Labem. Migrace losů se pravidelně zvyšovala. V roce 1973 se na Jindřichohradecku narodilo dokonce první mládě. V roce 1980 byla celková populace losů v České republice odhadnuta na 50 kusů. Silnější populace se vytvořily na Jindřichohradecku a na Českokrumlovsku, na pravém břehu Lipenské přehradní nádrže. Další tři menší populace se sformovaly na Bechyňsku, Táborsku a na Nymbursku ve středních Čechách. Tam našli losy vhodný biotop v posledních zbytcích místních lužních lesů. Růst populace se však v 90. letech zastavil a losů naopak začalo ubývat. Hlavní příčinou bylo pytláctví. Ty tři malé mikropopulace zanikly úplně a ve dvou zbývajících se počty losů značně snížily. Například na Jindřichohradecku za posledních 30 let klesly stavy losů o polovinu až o dvě třetiny. Kromě pytláctví losy dále ohrožuje zneprůchodňování krajiny, lov losů v oblasti Dolního Rakouska, ale i stoupající ruch v oblastech, kde se předtím los mohl nerušeně vyskytovat. Tak, teď se v podstatě nacházíme v lokalitě Libický Luh, které příkladem Polabského lužního lesa patří k těm posledním zbytkům lužního lesa, který se ve středních Čechách zachoval. A někdy po roce 1985 se tady objevila populace losů a Polabí patří mezi ty tři mikropopulace losů v České republice, které v průběhu těch posledních 20 let zanikly. Pro vědce je v současnosti klíčové spočítat, kolik losů v České republice přesně zbývá. Vzhledem k jejich skrytému způsobu života to vůbec není jednoduché. Velmi vzácně losy zahlédli i vědci, kteří se jejich výzkumu věnují řadu let. Je potřeba se touto otázkou zabývat, aby nedošlo k přerušení těch migračních koridorů. Ta populace, která je vlastně extralimitní v České republice, tak aby nebyla ohrožena. Se sčítáním posledních losů tak vědcům pomáhají i velmi netradiční metody. S posouzením současného stavu populace jednoho z našich největších zvířat, losa evropského, nám pomáhá jedno z našich nejmenších zvířat, cíkorka. My využíváme její schopnosti sbírat v širokém okolí chlupy různých zvířat, tedy i losí. A proto jsme vyvěsili v chráněné krajinné oblasti Třeboňsko 50
ptačích budek. Sikorky je úspěšně osídlili a nyní čekáme na výsledky vyhodnocení. Významnou příčinou úbytku losů je také nedostatek bezpečných přechodů pro zvěř nad komunikacemi. Za 40% úmrtí losů mohou střety na silnicích nebo železnicích. Společnost Česká krajina proto navrhuje, aby byla v Česku zavedena dopravní značka varující řidiče před přítomností losů. Tato značka by byla umístěna především na silnicích, kde už v minulosti došlo ke střetům losů s vozidly, a mohla by být umístěna také na místech, kde ty hlavní migrační trasy losů křižují významné komunikace. Losy se totiž kvůli instinktům chovají jinak než většina ostatní zvěře. Když je na silnici zaskočí automobil, zastaví se a stuhnou na místě. Chování, které jim v přírodě díky jejich vysokým nohám pomáhá vzdorovat útokům šelem, pro ně má při střetech s automobily fatální důsledky. Samotné zavedení nové dopravní značky sice k záchraně losa nestačí, ale může úbytek losů zpomalit. U nás ten los může být jakýmsi i bioindikátorem kvality životního prostředí, protože ten jeho specifický biotop, který on potřebuje, a i ten klid, který tam potřebuje, vypovídá něco i o stavu krajiny a ta společnost si může být vědoma i toho, že žije v nějakém kvalitnějším životním prostředí. Proč o losu v České republice není takové ponětí, tak já si myslím, že to je z důvodu malé informovanosti a i to odtažení lidí od přírody, které se začíná malinko zase měnit. Doufejme teda, že to bude k lepšímu.